Takže my jsme tady vaše uspokojivé sociální pracovnice z naší milované obvyklé cesty E55. Takže to já jsem Lenka a to je Irenka. Takže zavolej nám. Lenka. Irena. 06. 09. 69. 69. 69. Kdo volá? Ten je medvěd. Ahoj, já jsem mumie plus Arab. Jsem prostě míchaný, jo? A za chvilku nebudu míchaný. To nevím, jak mícháme vajíčko. Dobře, mumie, zpíváš nám nějakou arabskou písně? Arabská píseň, věc nám spadla po arabsky. Přitom vyvolávání hada. Jednou všechny zdravil. Dobrý večer. Jsem šéf sociální demokracie a premiér této země. A mé heslo lidskost i nad sobectví. Děkuji. Dobrý večer, já jsem plastický chirurg a chtěl bych upozornit na naše nízké platy, že? A tady tímto, když mám tady kameru, chtěl bych požádat pana Miloše Zemana o zvýšení platů. No tak nežádej, já ti ten plat zvýším, my jsme na mizině, bychom zas museli zvýšit daně a to se nám nehodí, prostě to nejde. A jsme tam, kde jsme byli. A přitom budeme... Dobra, stojte už. Tak já jsem lyžař a byl jsem poprvé v Alpách, takže vidíte sami, jak to se mnou dopadlo. Jasně. Je to horší, než kdybys byl bez kytek převadný. Já jsem zaměstnankyně... Já jsem zaměstnankyně veřejného domu jménem Lucie. A tohle je můj zaměstnavatel. Takže nevolejte a přijďte. Já jsem vládní vodník. Jak sami víte, ve vládě žádnou vodu nemáme. Já mám osobně spadenou na Zemana. A chci ho utopit v klauzuli vládě. Dobrý den, já jsem poněkud zhroucený kvůli. V Praze poněkud momentálně je velký nátlak různých protestantů, však už to vidíte ve zprávách. Samozřejmě byl jsem u toho a poněkud jsem byl zhroucen, že ano. Poněkud jsem to nepřežil málem a tady pan doktor mě zachránil. Pozdravuji všechny tři nečáky a hlavně se oblečte, když přijdete na Třinec. Jak vidíte, jsem sám nachozený. Ačky, jo. Čarodějnice, tady tím se začarovala, já proto jsou dvojčata. Nic máme mělo ráda na všem. My dvě zastupujeme pedagogický sbor v České Těšině. Slezka. Protože my jsme dali na vštěvě, jinak naše rodné bydlení vypolat lampu, tam větší teplo. Ale my jsme první dvojice našich čtyřčat, Katka a... Já jsem prokop.
My jsme dva dvojice našich čtyřčat, Michala a Anita. A prosíme čtyřčat, aby nám zaspívala. Děkujeme, dvojčata, ta čtyřčata, ty první dvě trochu klesnou, aby na ně bylo vidět. No vidíte, pozvánete. U stánku poptávaj. Tak, jasné. 3, 4. U stánku na lednou krásu postávají a smějou se času cigaretou a dlouhou, kdo nemá kam jít. Skleníček má jak večerní zprávy, neumějí žít a bouřit se a neposlouchají. Jen zahlídli svět, mají na duši vrázky, tak málo je lásky, ztracená víra, rozdílení se pozírá. Já jsem řekl. Od našich hadrů poznáte, že jsme a Říma. My jsme se potkali na Olympu a právě se budeme brát. My si vám chceme taky postavit. My jsme si jamská dvojčata. Máme tady svého svého otce, ale on nás zapřel už dávno. Naši matku, kde jste viděli taktéž, také se k nám nezná. Moje sestra je to obecanější dvojčat, tak jste ji určitě všichni poznali. Víš to, já jsem to hodné, milé a tiché. Vidíte, jediný technický problém je, když se domluváme, s kým budeme chodit. Není to jiná. Ona má ráda blondělky? Ano, vlastně. Sestro. Ale jelikož jsem trošku většího zrůstu, chodíme s černovlasy. Sestra si pro vás připravila písničku. Ona je taková. Ano, a přídavky matce svěřovat. Lásko, kde?